Nesmrtelní zmeluhy. První díl fantasy trilogie inspirované indickou mytologií. Jmenuji se Shiva a jsem Bůh. Před 4000 lety jsem ale Bohem nebyl. Meluha je označována jako ráj na zemi. Poprvé jsem do této bájné říše vstoupil jako cizinec, který hledal bezpečí. Vše se zdálo dokonalé, až do chvíle, kdy jsem se napil Somy, nápoje bohů. Na boční straně krku se mi objevilo zářící znamení. Znamení, na které obyvatelé Meluhy čekali tisíce let. Nikdo nedokáže povzbudit představivost tak, jako Shiva. Důkazem toho je kniha Nesmrtelní zmeluhy. Během chvíle se stal z přistěhovalce bájný hrdina, který má za úkol zachránit Meluhu od jejího zániku. Jak má ale jediný člověk zachránit celou zemi, které hrozí válka s armádou obřích rozměrů? Nesmrtelní zmeluhy. Zastaví hrdina z Tibetu zlo, které se pomalu blíží k Meluze?